Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Já tady mám Vojtu Ptáčka, útočníka přední kopaniny a řekl bych jedno z nejlepších střelců minimálně jarní části sezóny. Tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Zdravím, já děkuji za pozvání samozřejmě. Podcast Fotbal Praha. Začít musím tím, jak vypadá jarní část sezony, nejen výsledkuje, kdy se kopaní daří, ale hlavně tobě samotnému, kde se najednou objevil v té střelecké tabulce takhle vysoko. Jak se to stalo, že jsi začal takhle dávat góly? Tak já už myslím, že jsem měl formu vlastně v první polovině sezony, ale tam mě jako zastavilo zranění, takže jsem na to nějak jako průběžně navázal, si myslím, že jsem vlastně to zranění využil nějaký jako posilení a nevypadl jsem vlastně z toho tréninku, ale že to jsem na to nějak navázal vlastně podle mě. Říká, že jsi měl zranění a že jsi ho využil, tak jako opravdu jsi takový pečlivý, že znám spoustu hráčů, kteří jsou zranění, tak chodí do hospody nebo se válej, nebo chodí jenom do fitka, tak ty jsi fakt jako si dal záležet na tom, aby si přišel a vrátil se na hřiště silnější. Jo, tak já jsem cítil, že se mi vlastně daří, sice myslím, že první kolo zrovna, to nebylo úplně vydaření, to jsem podle mě nedal gol, ale potom jsem to nějak jako navázal a cítil jsem, jako, že by to mohlo být dobrý, i jsem vlastně právě skončil moji e-sportovou kariéru a začal se soustředit na ten fotbal, takže jsem tomu jakoby dával ten čas a věřil jsem, že to bude jako dobrý, i jsem to tak cítil. Říkáš e-sportovou kariéru, tak nám o ní něco řekni, protože to se tolik neví. Jo, tak já jsem asi v roce 2017, myslím, že to bylo, jsem začal hrát PUBG, což je vlastně Battle Royale, něco jako Fortnite, akorát jako realističtější, vždycky říkám. A jsem to začal hrát, nějak mi to jako by šlo, prostě od malička hraju počítačové hry a byl jsem v tom jako nějak dobrý a pak jsme vyhráli mistrovství České republiky, potom nás podepsal jakoby profesionální tým, potom nás vlastně podepsal další tým a už se to jako nějak rozjelo, začal jsem tam vydělávat nějaký peníze, až jsem se tím nakonec vlastně jako živil. No a pokračuješ v tom teda, nebo už jsi to úplně jako utnul? Ne, už jsem to vlastně právě utnul teď 2023 v červenci. Jsem to jako úplně utnul, že jsem, už mi to vlastně nedávalo smysl, ten čas, který jsem tomu věnoval, jak vlastně energicky, tak peněžně už se mi to jakoby nevyplatilo a rozhodl jsem se právě posunout dál a soustředit se na jiné věci. A kdyby do budoucna se s tím opravdu mohl uživit, tak je to třeba motivace se k tomu vrátit, jako umíš si to představit, že by to byl ten tvůj život profesionálního hráče e-sportu? No, to je jako těžká otázka, i přítelkyně se mě na to vlastně ptá a asi záleží jako u všeho na těch vlastně podmínkách a na to, jaká bude ta situace. Jakže když by mě to byl nějaká nová hra, já v ní byl jakoby ultra dobrý, nejlepší na světě, že jo, a bavilo by mě to, tak bych tam určitě pokračoval, ale momentálně to nějak neplánuju. A skončil jsi jako úplně s hraním, nebo jako sám si ještě jako zahraješ? Jo, zahraju se jako s kámošema, nebo někdy jako o víkendu, nebo přes týden, ale je to takový, jakože už tomu zdaleka nevěnuju toho času a je to spíš takový, jakože si jdete zahrát tenis nebo něco takového, tak třeba 2 hodky jakoby týdně nebo možná víc, ale jako fakt minimálně. No a v tom extrému teda kolik to bylo třeba nejvíc času, který mu s tomu věnoval? No, tak byl to jakoby prostě pracovní úvazek, takže 40 hodin týdně minimálně, spíš tam je to vlastně na Steamu, to je za 14 dní. Takže třeba nějakých 100 hodin za 14 dní, to tam byla taková jakoby klasika, možná někdy i víc v tom nějakém tom primu. A co na to teda i to tělo, protože u toho se moc nehybeš, pak když třeba na trénink odpoledne, tak o to víc se třeba musel o sebe starat, aby si to pak zvládnul. Jo, já vlastně když jsem začínal, tak jsem ještě hrál v Příbrami v Bčku normálně, takže jsme vlastně měli jakoby profi, nějaký podmínky, nebo jsme trénovali vlastně jakoby profi. Takže já jsem vždycky vlastně šel do školy, pak jsem šel na trénink, po tréninku jsem šel domů a hrál jsem na počítači, takže jako jsem tam měl tu průpravu skrz ten fotbal, což mi podle mě i pomohlo v tom e-sportu a obecně i v tom nastavení, který jsem měl v hlavě. Když jsi byl takhle dobrý v tom e-sportu, tak stávalo se, i spolužáci říkali, hele, pojď si se mnou zahrát, já to chci vidět, jako, že jsi fakt takhle dobrý a challengeovali to s tebou. Jo, tak trochu, a jako já jsem s těma začínal víceméně, takže spíš mi jakoby fandili, než by chtěli hrát se mnou, protože třeba já jsem uhrál jakoby bratradec a ten si vždycky stěžuje, že nemá žádný killy a že všechny mám já a že se mnou nechce hrát, takže tak. Asi teda zastáncem třeba i toho, jak je ta diskuze e-sport na olympiádu, ne jo, tak třeba tady v tom opravdu bys ten sport podpořil, že ti to dává smysl do budoucna? No, mně se líbí věta, jakože olympiáda potřebuje e-sport, ale e-sport nepotřebuje olympiádu, takže si myslím, jako, že možná bude olympiáda jako i v e-sportu.
A myslím, jako, že to vyloženě na olympiádu asi jako nepatří. Stejně jako by si myslím, že tam nepatří třeba jako šachy, že to je trošku něco jiného a že olympiáda by měla být právě jakoby čistě sportovní a že to je trošku jako jiná doména. Většina kluků, co fotbal hraje, tak hodně paří třeba FIFU nebo Pro Evolution Soccer, tak tohle se ti úplně minulo a spíš si byl na tyhle hry? No, když jsem byl menší, tak jsme hráli vždycky na soustředění třeba FIFU na PSPčku, že jo, a tak, ale FIFU na počítači mám, jakoby čas od času si zahraju, nebo si koupím tu novější verzi, ale vyloženě mi to nechytlo, jakože bych se tomu chtěl nějak věnovat právě na takový úrovni, jako je nějaký profesionální. Doufám si říct, že jsi z té mladší generace přeborových hráčů, v týmu máš třeba, tady byl Urban, tak umíš si představit, že s ním si pokecáš o e-sportu, nebo jsi úplně jako mimozemšťan pro ty spoluhráče třeba ze starší generace? Ne, jako s Urbem jsem se o tom bavil, a že taky jako něco hrál a všichni vlastně něco hrajou už jako i z té starší generace a teď se to akorát víc bude vlastně dostávat podle mě do toho mainstreamu, protože už jako rodiče, teď vlastně aktuálně asi i ty si něco hrál a vlastně moji rodiče taky něco hráli. Vlastně všechny ty generace už s tím mají jako nějaký kontakt, takže to bude ještě víc v tom mainstreamu podle mě. Podcast Fotbal Praha. Když se vrátíme na hřiště, tam se ti opravdu daří. Cítíš na sobě i ten tlak, jakože už opravdu to na tobě stojí. Teď si třeba hodně se mluvil o tom, že jsi šel na penaltu, i když jsi na ně nebyl určený, tak chceš být ten lídr, za kterým stojí ty goly a ty výsledky kopaniny? Tak jako trošku to vnímám, ale jsem si vědomý toho, že to není úplně zdravý to tak jakoby vnímat, nebo spíš, že je lepší do toho zápasu jako uvolněný a nemít vlastně ty očekávání a možná i tomu proti těm třeba radicím jsem teď měl od sebe jako nějaké očekávání a díky tomu to třeba jako nevyšlo. Takže rozhodně jakoby chci tomu týmu pomoct těma gólama, ale furt je to jakoby týmový sport, takže nechtěl bych, aby to stálo vložně na mě. Trošku odbočím tam, kam ty jsi zamířil, to je ta mentální coaching. Taky jsem se ročil tomu, že se tomu věnuješ, nebo chci se tomu věnovat. Tak v jaký jsi fázi v tomhle směru? Tak já jsem tomu vlastně věnuju už třeba 3-4 roky, když na ně tak přemýšlím. Vlastně už předtím, než jsem vlastně začal tu moji e-sportovou kariéru, tak jsem se tomu nějak věnoval, ale tak 3-4 roky aktivně. A je to vlastně důležitý právě jak s tými kariéry, z té sportovní, tak vlastně z té e-sportový, kde to je ještě jako víc o té mentální stránce. Tak jsem se s tím jako nějak jsem studoval a právě jak jsem skončil tu svou e-sportovou kariéru v tom červenci, tak jsem měl jako prvního klienta a začal jsem se tomu jako víc věnovat. A teď vlastně asi před měsícem jsem se rozhodl do toho jít jako ještě víc naplno a teď už mám vlastně nějaký lidi a chci to nějak jako právě zvětšovat. Tu svoji klientelu a potenciálně se tím živit. No jasně. Jak to celý vzniklo, že vůbec jsi řekl, hele, tohle je pro mě, to by mě bavilo, to mě bude naplňovat? Tak asi ze zvědavosti, že jsem přemýšlel, jako, proč nemůžeš prostě běhat furt, dokud ti jakoby neselhají třeba nohy, nebo jako něco takovýhle, vlastně. Nebo proč někdy podáš dobrý výkon, někdy podáš jako špatný výkon a na čem to vlastně jako záleží. A co liší ty průměrní sportovce jako od těch nejlepších, protože vlastně tu fyzickou přípravu mají jakoby stejnou, tak jaký je ten rozdíl, takže asi nějaká tady ta vlastně zvědavost vlastní toho jakoby mozku a toho, proč se to děje. A teď už teda máš nějaký klienty, seš i ty sám pro sebe teda klientem, opravdu se sám sebe rozebíráš spíš před nebo po zápase? Jo, jako snažím se to právě aplikovat na sobě, což je teď podle mě i vidět, jakože se mi daří, takže cítím, jakože to, co dělám, tak jako funguje a má to smysl, takže to je podle mě i jako dobrá reklama pro mě, jakože že to vlastně aplikuju na sobě a že se mi daří a myslím si, jakože to hodně ty hráče limituje. Třeba se mi líbí jako Láďa Krejčí třeba v tady tom, že on se třeba fakt nebojí jakoby udělat žádnou chybu, jako i v té rozehrávce, že udělá chybu a potom dá gol prostě a to podle mě odlišuje ty vrcholoví sportovce, takový ty nejlepší od těch třeba průměrných, jak v lize, tak i třeba v přeboru. To znamená, že takový typický příklad, že když uděláš chybu, tak prostě víš, jak si nastavit hlavu, abys to neřešil, hodil to z hlavu a šel si znova pro míč a nebál se ty chyby znova? No, vím, jak to udělat, ale vždycky to samozřejmě nevyjde, ale jako jsou nějaké vlastně techniky a strategie, jak k tomu přistupovat a samozřejmě člověk to musí trénovat a jak třeba dáš 9 střel z 10, ale ta jedna se ti nepovede, tak to je tady jako stejný, chce to nějaký jako trénink prostě pravidelný, jako vlastně těch fyzických vlastností, tak i těch vlastně psychických. A odehrává se to všechno v tobě i při tom zápase, nebo je to třeba i trošku vidět, jako že to jsou nějaké metody třeba, jako jsou viditelné? Je to vidět určitě třeba, jakože nějaká ta práce s dechem, to je takový něco, co je vlastně asi veřejně známý a může to dělat každý, nebo
že si zavřu oči a něco si vlastně představuju, nebo jenom se chci prostě uklidnit, anebo k sobě nějak jakoby mluvím na tom hřišti, takže je to i vidět, ale samozřejmě se to odehrává i uvnitř. Dáváš si pak po zápase teda tu zpětnou vazbu sám na sobě, co si měl udělat jinak, proč se tohle nepovedlo a jak to třeba teda udělat v dalším zápase, aby si k tomu dokázal mentálně, psychicky přistoupit líp? Spíš jako snažím se nad tím přemýšlet vlastně, co se vlastně stalo a snažím, ono to je hodně jako nějaký tý, hledám český slovo, self-awareness, což znamená nějaký jako uvědomění toho, jak se cítím, jak se cítím vlastně a co se třeba tam dělo a co se děje, aby jsem na to potom jako dokázal nějak reagovat a to je podle mě jako nějaký první krok, aby se s tím vlastně vůbec dalo něco dělat, tak si to vlastně uvědomit. Hodně se psalo o tom gólu na tempu, kde ty si sám říkal, že jsi ho trošku představoval předem, nějakou podobnou takovouhle střelu, tak tohle opravdu si takhle promítáš, do jakých situací by se mohl dostat v tom zápase a jak je vyřešíš? Jo, tak mluví o tom Mohamed Salah, jakože 90% gólu se jako on vizualizuje, tak to je jako podobný. To je vlastně příprava na nějaký ty šance, že já si ty šance vizualizuju dřív, než vlastně nastanou a potom v ten moment už mám takový větší klid a už vím jakože... Už vím vlastně, co dělat, protože už jsem to ve své hlavě jako zažil a ta hlava si vlastně neuvědomí, jestli se ta situace opravdu stala, nebo se stala jenom v mý hlavě a dodává mi to takový jakoby klid, no. Přinášíš to i do tréninku, kde si právě do těch situací schválně dostáváš, třeba si ji přidáváš zakončení? Jo, určitě. Vždycky teď třeba před tréninkem, vždycky 20 minut po tréninku, třeba 10 minut, záleží samozřejmě, jak se cítím, ale dělám nějaký takový střelecký drilly, no. Mluvil jsi o tom zranění, dá se i třeba díky tomuhle předcházet tomu zranění, nevím, co bylo to poslední, to podzimní? No to bylo možná tím, že jsem to až jakoby moc přetížil, že jsem chtěl posílit jeho kor a asi jsem to jakoby moc přetížil, že jsem si potom nějak přetížil vlastně vás tady v třísle a takže to bylo možná až to přetížený a nedával jsem to jako důraz na tu regeneraci, což je taky hodně důležitý a doporučil bych to všem, že to je vlastně součást toho tréninku, no. Přenášíš tohle i do kabiny nebo vůbec do klubu, jako protože si předpokládám, že moc lidí, kteří by se věnovali mentální stránce na kopanině nebude, tak jestli tě v tomhle neužívá třeba Tomáš Cigánek i napříč týmama. Ne, to zatím ne, ale kluci si ze mě spíš jako dělají srandu, jako že si to vizualizuju, nebo třeba když jsem teď nedal tu penaltu, že si to musím líp vizualizovat a tak, takže... Ale myslím, že, jako, že to kluky zajímá a že doufám, že takhle vlastně otevírám dveře nebo nějaké možnosti tomu, co se vlastně dá dělat a že jsem jako, snažím se být trošku jako inspirací. A o tom, jak si to každý vlastně přebere, to je asi jako na nich. Já tam nejsem vlastně o to, abych někoho přemlouval a to ani nejde. Jako ten člověk musí chtít sám se sebou něco dělat. Podcast Fotbal Praha. Už na podzim si říkal, že se ti začalo dařit, zabrzilo tě zranění. Teď na jaře opravdu tvoje jméno rezonuje. Co zápas, to zápas, Vojta Ptáček, góly, kopanina. Tak vnímáš to na sobě, že se o tobě víc mluví, že i soupeři víc ví, opravdu už jako, že seš třeba i pod jiným tlakem, než jsi byl no name na podzim, nebo ještě sezóna předtím? Asi v zápase to samozřejmě vnímám, jako, že to moje jméno nějak rezonuje, že dávám góly a tak. A v zápase jsem si to jakoby nějak nevšiml, kromě teď těch Střešovic, kdy jsem měl na sebe jako osobně hráče, který se mnou běhal, i když vlastně oni útočili a to jsem měl třeba i Urby, takže kromě tady toho zápasu jsem to nějak moc nevnímal. Ale, v tom zápase konkrétně. Ale Urby moc běhat nemusel, ne? To stáli spolu někde. No. Jako... Nevím, jak vypadalo, ale s tebou si asi musel zaběhat ten kluk, nebo jak si to třeba řešil? Povídali jste si, nebo jak jste tohle řešil? No, tak snažil jsem se ho trošku rozhodit, on se snažil trošku rozhodit mě, nakonec vlastně Urby dal gol, na mě byla penalta a druhý poločas už se hrálo jako normálně. Tak to je trošku až vtipný, ne? Jako i v téhle soutěži vlastně, jako mě je to kluka trošku líto, že vlastně se musí obětovat k tomu, aby hrál jenom jako s jedním hráčem. Jo, asi vlastně já jsem to neměl nějak za zlý a očivně to bylo jako nějaká taktika trenéra a on to jako musel respektovat, takže mi ho vlastně bylo taky trochu líto, že si moc nezahraje a musí tam běhat jako se mnou. Jaký ty vůbec seš hráč na hřišti a útočník? Jsi ten, co lafatou styl dávat goly z malýho vápna, nebo si ho radši najdeš někde za vápnem a jdeš do vápna sám jeden na jedno? Co je tvůj styl? Asi teď tady vlastně v přeboru jít do nějaký rychlosti a většinou to vlastně uhraju na to, že jsem vlastně rychlejší nebo jako silnější. Ale
snažím se vlastně pracovat i na tom, abych měl nějaký ty tap-ins, jak se to říká, jakože nějaký ty jednodušší góly a abych byl jako hodně všestranný, ale teď myslím, že to je hodně o rychlosti u mě. Pomáhá ti třeba i, když je na hřišti Urbi, že právě on třeba si bral vždycky tu pozornost, třeba v tom vápně se ohledali, protože on je ten lafatovský typ a ty jsi mohl hledat víc ten prostor pro míč? Jo, že třeba Urbi stáhne hráče a jsme tam vlastně jeden na jednoho, nebo já mám potom to jeden na jednoho, což mám podle mě jako dobrý, takže si to potom najdu ten prostor, mám a ten prostor se tam vlastně vytvoří díky tomu Urbimu a já si ho potom najdu, dostanu tam ten míč a jsem víceméně sám, takže určitě mi to pomáhá. Když tenhle podcast poběží, už bude po sezóně, v tuhle chvíli máme ale ještě 4 kola před sebou, ztrácí 7 gólů na Hřmana, který vede tabulku střelců, je tam sama i Urbi, tak je ještě podle tebe šance, a jak si to vizualizuješ, že se ještě opereš o to první místo? Tak šance je určitě do posledního kola, že jo? Takže myslím si, že tam šance nějaká je, je to samozřejmě o hodně gólů a ne, není to jako priorita, priorita je samozřejmě vyhrát, ale když třeba ty dvě ty kola vyhrajeme, jak si to pojistíme, tak se o to určitě budu snažit, ale chci se jako víc soustředit na sebe, abych podal vlastně dobrý výkon a byl s tím spokojený a třeba ty šance vlastně přijdou a třeba jako nepřijdou, to uvidíme. Takže když si uděláš 3 fajfky, vítězství v přeboru, vítězství v poháru a nejlepší střelec v přeboru, tak to jsou ty vysněný 3 fajfky, který máš ty před sebou? Určitě, tak to by byl ideální scénář, ale je to samozřejmě ještě daleko, nebo čekají nás ještě jako důležitý zápasy a těch 7 gólů je prostě hodně a třeba se to stane, jako, myslím si, že to je reálný, ale není to ta priorita, jak říkám. Teď jsi byl na Třeboradicích, nedal si penaltu, pak si gol dal, ten Nervot i to komentoval pro Fotbal Praha, tak co ti pak řekne v kabině, nebo třeba už během zápasu, že si na tu penaltu šel, neměl jít a vůbec pak tomu výkonu? Vyloženě to nějak jako nekomentoval, ale jako očividně nebyl rád, ale já jsem si vlastně věřil a kdyby tam šel kdokoliv jiný, kdo si takhle věřil, tak já to jako podporuju, protože si myslím, že jak to říkal Michael Jordan, jakože když nevystřelíš, tak jako by prostě nedáš go, nebo když si nebudeš věřit, tak to, že misnul jako tolik šancí a tolik střel, takže chápu. Každopádně je trenér takový, že ti to třeba umí jako říct, ale už na tu penaltu prostě příště nejdeš, takhle jako fakt jako striktně, nebo to jako fakt tomu nechává volný průběh a ty by si třeba troufnul znova, i když vím, že jsi říkal, že by šel Kůča, že by si trouf. Tak troufnul bych si asi až jako by vyhraje, protože Kůča dává ty penalty vždycky, takže to je taková jistota, takže teď to určitě bude kopat Kůča do té doby, než vyhrajeme a třeba až to bude jistý, tak dostanu šanci na toho krále střelce si kopnout penaltu a třeba si napravím svoji reputaci v penaltách. Když jsem koukal v minulých sezonách, si goly dával, ale ne takovýhle počet, tak změnilo se něco, kromě třeba té mentální stránky, jako změnil si něco, že to začalo padat, nebo je to tím stylem hry? Změnil jsem to, že jsem se vlastně, jak jsem zmínil už vlastně tady, že jsem začal na ten fotbal víc soustředit, no a že to pro mě začalo být priorita, takže vlastně jak fyzicky, tak mentálně jsem na tom začal pracovat a tady to se vlastně jako změnilo. Šli jste letos od prvního kola, opravdu interně si říkali v kabině, postup je ten cíl a jako šli jste si za ní opravdu celou sezonu, bylo to ten hlavní tahoun toho sezony? Asi jsme to měli v hlavě, ale vyloženě šli jsme s tím podle mě od té sezony, ale nebylo to jako, že musíme to prostě urvat a to je jediný cíl, který bereme a tak. Tak to vyloženě nebylo, to bych lhal, ale šli jsme do toho s tím, že samozřejmě chceme postoupit, chceme se poprat ty nejvyšší příčky, ale vytyčený to nějak vyloženě v kabině nebo opakovaný to nebylo. Na rovinu. Jak to máš v hlavě ty? Na fotbal se zase soustředí, říkal jsi, že to je teď priorita, co se týká sportu, tak divize je to soutěž, na kterou se těšíš, je to pro tebe výzva, třeba se i posunout dál? Jo, je to, nebo já vlastně teď budu studovat do Irska od toho, a zřejmě, nebo ještě to vlastně není jistý, ale je tam ta možnost, takže buď budu pokračovat tady, nebo budu studovat do Irska sportovní psychologii. Ale ještě to vlastně není jistý, takže to teď tady říkám tak jako, že se uvidí za ty 4 týdny. To znamená, za 4 týdny se to bude vysílat, do té doby se to rozhodne, nebo na čem to závisí? Jo, já vlastně musím ještě dodělat tady školu, takže když ji dodělám, tak asi půjdu právě studovat do Irska na rok a pak se asi vlastně vrátím. A čekáš na nějaké potvrzení nebo nějaké schválení, nebo je to spíš na tobě? Já jsem podmínečně přijatý, to znamená, že když tady dokončím to vzdělání, tak vlastně mě tam vemou, takže
záleží vlastně, jestli tady dokončím tu školu, takže doufám, že se mi to povede a budu moct odletět a studovat tam. A to bude teda obor zaměřený na ten mentální coaching, nebo co to bude přesně? Jo, je to sportovní psychologie a konkrétně se to jmenuje Mental Skills and Mental Health in Sport and Exercise, takže vlastně nějaký mentální dovednosti a mentální zdraví ve sportu. Bude tam prostor hrát fotbal? Doufám, že jo. Mám tam vyhlídej klub v druhé irské lize, takže teď se to snažím nějak jakoby dohodnout, abych aspoň dostal tu šanci to tam jít zkusit a uvidíme, jak to dopadne. A už jsi jako v kontaktu, že bys tam jako mohl jít nějakou zkoušku? Jo, jsem vlastně v kontaktu ne přímo s tím klubem, ale s tím vedoucím toho univerzitního týmu, že vlastně tam v Irsku mají univerzitní tým. To je přímo v Dublinu? Ne, je to v Limericku, což je jeho západ Irska a doufám, že to vyjde, no, že tam budu mít aspoň zkoušku. Tak to bude zase trošku jiný styl fotbalu. Jo, co jsem koukal, tak je to takový víc jako fyzický, si myslím, a jsou tam hodně jakoby mladý kluci, tak uvidíme. A tak tam možná bude i prostor pro to hraní, ne? Trošku na dálku, jako hodně z toho hraje dneska asi v online prostředí, tak myslíš, že i tohle tam bude prostor, nebo to úplně vypustíš už? To asi úplně vypustím, protože studovat v angličtině a studovat něco, co jsem vlastně teď vyloženě nestudoval, bude určitě těžký, plus nový prostředí a tak. A bude tam určitě velký prostor pro nějakou tu mentální práci, protože si myslím, že to pro mě nebude úplně jednoduchý. Že tady si vemu, že jsem v Kopaně 3 roky, už je to takový prostředí, který znám a všechno je vlastně, znám tam vlastně všechno je taková pohodička a tam to bude vlastně mnohem těžší, si myslím. Už jsi takhle byl zahraničí, studoval jsi, nebo byl jsi nějakou delší dobu, nebo vůbec? Vůbec. A myslíš, že jsi takový typ člověka, který si by tam třeba i zůstal, nebo to spíš jako fakt bereš rok a prostě vrátíš se? My teď s přítelkyní budeme mít svatbu teď v červenci, takže ona tam letí se mnou na rok jako na Erasmus, takže se plánuju jako vrátit právě jako kvůli ní, aby tady ona dokončila studium. Ale je to možný, že budu někdy bydlet v zahraničí, myslím, jako že by to pro mě bylo zajímavý a vyloženě bych se tomu osobně nebránil. Tak angličtina si překážka u tebe úplně nebude, tady ti skáču anglický slovíčkem místo českej, tak by to mohlo být v pohodě. Jo, já se vlastně snažím už na to nějak připravovat, i vlastně čtu články v angličtině, čtu knížky v angličtině a obecně bych možná i do budoucna chtěl pracovat v angličtině, ale tady to by právě mohlo dopomoct, tady ta průprava v té podobě toho studia. Umíš si ještě představit, že by si třeba byl i profesionální fotbalista, nebo to už jde opravdu stranou a tady ta kolej toho mentálního coachingu je ta priorita? Je to určitě priorita, ten mentální coaching, ale dovedu si furt představit, jakože bych mohl být profesionální fotbalista, ale samozřejmě jim 24, už jako nejsem nejmladší, ale uvidím, jako já to beru tak, že se snažím být co nejlepší a uvidím, kam mě to zavede. Nechci se tím vyloženě nějak stresovat nebo na tom nějak vpět, ale třeba se to ještě stane a třeba jako ne, já budu spokojený s oběma variantama. Předpokládám, že trenér od tohle ví, že tady neotajňujeme něco úplně tajného. To znamená, Urbi říkal, že do divize rozhodně jít nechce, že radši zůstane v Bčku, který bojuje o postup do přeboru, takže Kopanina bude muset schánit útočníky asi. Asi je to tak, no doufám, že se klubu bude dařit, já samozřejmě budu fandit, když se mi to teda povede se dostat do toho Irska, tak rozhodně budu podporovat, protože mi Kopanina přirostla k srdci určitě a jsem jim za to, že mi dali tu šanci vůbec hodně jako vděčný. A za tu vlastně důvěru od trenéru, kdy mi trenéři vlastně dali tu důvěru a řekli, jako, že mi věří, že jsem schopný dát prostě XX gólů v přeboru a to pro mě bylo taky určitě důležitý. Podcast Fotbal Praha. Když budeme zpátky proti proudu času, tak byl jsi v Příbrami. Jak ses ocitnul na přední Kopani? Já jsem byl v Příbrami, tam jsem byl vlastně od 7 let do Bčka. V Bčku jsem vlastně vydělával jsem nějaký peníze na fotbal, vydělával jsem nějaký peníze v tom e-sportu, potom ty peníze v tom e-sportu už jsem vydělával jako větší než na fotbale a vlastně jsem na ten fotbal chodil k tomu, abych se jako nějak spíš udržoval, než jako, že by mě to nějak bavilo, trošku jsem tam ztratil vlastně nějakou tu lásku k tomu fotbalu a byli jsme prostě na tréninku a tam trenér řekl něco, jako, že jestli mě to nebaví, tak ať jdu pryč, tak já jsem mu řekl, tak já jdu. A vlastně a skončil jsem tam, no. Pak jsem se ještě nějak vlastně vrátil, ale bylo to o tom, že jsem ztrácel tu lásku k tomu fotbalu a už mě to tolik vlastně nenaplňovalo, ale to jsem tady vlastně na té přední Kopani zas našel, za co jsem jim jako hodně vděčný. A když se mluvíš o té mentální stránce, tak bych spíš čekal, že ten trenér se tě zeptá, co se děje a tak dále, ale možná i ten striktní přístup byl to, že to pod tím trenérem nebylo ono.
No, ale to bylo spíš jako podle mě o mě, než o tom trenérovi vyloženě, že to bylo takový jako, že už jsem vlastně, nějak jsem to prostě jako necítil, už jsem takovou tu passion, to nadšení a tu vášeň pro ten fotbal jsem tam tu chvíli jako by neměl a byly pro mě důležitější jako jiné věci, ale jsem rád, že jsem u toho jako zůstal. A... Jsi možná chtěl slyšet tu větu, jako jestli chceš odejít, tak běž. Ne, to asi vyloženě ne, ale ne, nějak se to tak jako by... Nějak se to tak stalo a jako nelituju toho. Zase jsem si našel jako právě nějaký ty jiný cesty a došel k nějakým jiným zkušenostem, který mě teď právě posouvají třeba dál. To znamená, že asi skončila nějak sezona i v té Příbrami a to by zavolali z přední kopaniny nebo přímo trenér Vod? No, to bylo vlastně přes mýho bývalýho trenéra Daniela Huňu, který mě měl vlastně v dorostu, tak právě se znal s Danem, který tam měl právě Dominika taky v Příbrami a skrz něj jsem se vlastně dostal na kopaninu. Já si Huňu samozřejmě pamatuju jako ligovýho útočníka, tak i s ním si třeba sbíral zkušenosti, tohle jsou přesně ty lidi, kteří tě inspirovali a pomohli k té kariéře. Já určitě, to byl určitě jeden z mých klíčových trenérů, protože nás měl vlastně podle mě v 17 a v 19 a tam jsem vlastně taky cítil jako obří důvěru, tam v 17, já nevím, jsem tam s Tomášem Čvančerou soupeřil jako o nejlepšího střelce, takže díky němu jsem vlastně ten útočník, jaký jsem teď podle mě taky. Ty jsi teda vyrůstal Příbrami i jako tam žil, chodil do školy, jo. Pak jsi si i odstěhoval do Prahy, nebo jak to máš teď? Jo, já jsem právě šel i do Prahy kvůli studiu, studiu na Newton University, psychologie pro manažery se to jmenuje, ten obor, takže jsem se vlastně přesunul a začal jsem tady hrát právě fotbal a hledal jsem nějaký klub, který bych mohl reprezentovat tady v Praze. Když se za rok budeš, řekněme, třeba vracet z Irska zpátky, samozřejmě kopanina bude asi první na snadě, ale kdyby ti přišla nabídka z druhé české ligy a podobně, kde to bude časově náročný, přemýšlel bys o tom, jako opravdu bys třeba do toho fakt šel, skočil a zkusil si to? Já určitě bych to chtěl zkusit, protože si myslím, že to jsou nějaké zkušenosti, které se mi vlastně v tom, co chci dělat, v tom mentální koučování, určitě vyplatí. Já dovedu si představit, že bych to mohl dělat vlastně i současně, že bych mohl hrát jako nějaký ten fotbal, nějaký vyšší úrovni a i bych mohl vlastně mít nějaký ty svoje klienty v tom mentálním koučování, takže si to dovedu představit, ale kdo ví, jaký to bude, no. Podcast Fotbal Praha. Zmínil jsi tady jméno Salaha, útočníka Liverpoolu, tak je to tvůj vzor, nebo máš ještě jiný jména v hlavě, který by si rád následoval? Ne, Salah určitě není můj vzor, ani jako typologicky. Ale góla Marcela, si nejsem moc podobný, on je takový jako technický, což já vyloženě nejsem. A můj vzor je určitě Erling Haaland, to je určitě jako číslo jedna. Takže jako sleduješ třeba i o tom, jak se chová třeba mimo hřiště na hřišti. Teď byl ten dokument hodně o City, se hodně preferoval, jsi to viděl? Jo, viděl jsem ten dokument, ne celý, mám ho vlastně rozkoukaný, ale sleduju vlastně góly těch útočníků. I na tom vlastně ty jsem nějak jako zpracoval, protože to mi pomáhá s nějakou tou vizualizací vlastně, že vím, jak to řeší ty nejlepší na světě, jak se pohybují, co vlastně dělají, jak to zakončují a potom to je jako nějaký jednodušší to nějak replikovat, takže i to patří k nějaký ty přípravě. Řešíš třeba i oslavy gólu? Máš nějakou svoji, nebo myslíš na tohle? Jo, mám svoji oslavu gólu. Po každý stejnou? Ne, po každý stejnou ne. Třeba udělal jsem jako toho Erlinga Haalanda jednou, jako Ronalda, to bylo takový, že se mi to úplně nepovedlo. Takže snažím se tím jakoby bavit, ale mám svoji oslavu, no. A víš jako dopředu, teda jako, jak to oslavíš v tom zápase, nebo to je takový spontánní? Jo, většinou si to jakoby plánuju předem, jakože když dám gol, co budu asi dělat, nebo snažím se nad tím i vlastně jako přemýšlet. Ale samozřejmě někdy, když dáte gol v 90. minutě, tak to úplně nemůžete jako oslavit tak, jak chcete, nebo jakože ani nechcete. A když jich dáš teda víc, tak tu oslavu neopakuješ, předpokládám, nebo klidně uděláš stejnou oslavu po více golech? No tu svoji možná jo, ale jakože bych dělal tu nějakou vlastně někoho jiného víckrát, to ne. Jasný. Co tréninky? Baví tě, když se s tomu takhle vrátil a jako naplňuje tě ten fotbal, nebo pořád máš občas nějaký období, jako jsi měl Příbrami, nebo teď jsi fakt jako nabité a jedeš trénink po tréninku? Teď mě to baví, ty tréninky si myslím, protože samozřejmě v Příbrami jsme měli těch tréninků jakoby mnohem víc, co jsme trénovali dopoledne i odpoledne vlastně, takže tam ta nálož byla mnohem větší a teď to je takový, jakože se tam jdem spíš jako s klukama pobavit, ale samozřejmě jako taky trénovat, ale je to takový volnější, takže mě to baví. Zmínil jsi tady jméno Tomáše Čvančary. Je ještě nějaký jméno, s kterým se třeba myhnul na trávníku a má tu kariéru, že opravdu to byl tvůj konkurent, teď třeba hraje tu ligu? Tak teď mě napadá Červ z Plzně, ale ten vlastně není můj ročník, ale vím, že jsem proti němu hrál
za Příbram proti Slávii a že už byl takový jako hajzlík trochu na hřišti, nebo že to samozřejmě, a ještě nějaký jiný jméno. David Zima, proti tomu jsem hrál, ten hrál za Olomouc. Přes ní si dal góly. To jsem právě nedal, podle mě žádný. Pak Polidar vlastně, co byl ve Spartě a teď je v Jablonci, tak s tím jsem hrál v 19. Martin Jedlička, co chytal za Plzeň, tak to byla 9-8 s Příbrami. Míša Hlavatý taky 9-8 s Příbrami, co teď v Pardubicích, takže... Roman Květ, co byl taky vlastně v Plzni, tak ten byl taky s Příbrami. A myslíš, že právě to, že oni hrajou tu ligu a ty třeba teď ještě ne, tak je to i tím, že si věnoval ten čas tomu e-sportu, že jsi prostě měl dvě priority, nebo či myslíš, že to je? Ty se to zlomilo. Já si myslím, že byl obecně lepší vždycky, no, než já. Ale je to určitě o tom, že já jsem tím vlastně nežil a podle mě tím jako musíš žít, aby si to někam dotáhnul, a musí tě to jako bavit, což mě v tu chvíli jako úplně nebavilo. Mluvil jsi o nějakém top období v U17, kdy si dával hodně gólů, tak je to období, nebo teď, co prožíváš na přední kopaně, je to nejlepší období fotbalový? Asi určitě teď, protože furt tý 17 to je takový, jakože to je dorostenecký fotbal a... Ještě nejde o výsledky ještě, v 17. Nejde o výsledky a je to takový, že vlastně ne, že se nehraje o nic, ale nemá to tu váhu, podle mě, kterou třeba má 20 gólů v přeboru oproti 20 gólů v 17. Že to vlastně ještě nic neznamená. Teď ta samozřejmě v přebor není jako druhá liga nebo první liga, ale furt jsou to jakoby nějaká chlapská soutěž a to je podle mě mnohem náročnější než ta dorostenecká. Tak já ti budu přát, aby si to dotáhl co nejvíce gólům, aby si třeba toho Heřmana opravdu ještě potrápil, aby ti vyšlo to Irsko, pokud to je tvůj sen, a ať se ti daří a děkuji, že jsi přišel. Já děkuji moc za pozvání a ještě bych tady chtěl určitě poděkovat všem na kopanině, rodičům a přítelkyni, že mě takhle podporujou, a samozřejmě všem spoluhráčům, protože bez nich bych ty góly určitě nedal. Díky, ať se daří. Díky. Podcast Fotbal Praha.